Já jsem Rája. Já jsem a já jsem Vera. A tohle je 3 vlagaři. Dneska každý tady má Já ještě jednou, vole, už budeš, zabiju tě. své téma. Ona má sníh a já mám... Já mám ledovat, ty máš sníh. Tak já mám sníh a tady ta kráva ledovat. Tak říkej ty. Sníh. Co teda? To je voda, která zamrzela. Padá dolů, tudíž se toho říká sníh. Dá se si toho udělat třeba sněhové koule. Nebo tady ten čokol. Jo, to je náš sponsor Ferrari. Tak jo. A ti to ještě ti dolámat. Máme se to někde za 14 dní. Tak jo. Kdo ví, kdo je ledovec? Kdo ví, co to je ledovec? A kdo je on? On je živý, který žije, má tady půlku mozku, záda a je velmi dobrý, co? Nech vůbec. Jo. Tak. A teď já jenom něco udělám. Já mám lepší boky, to nejde. Mám sebou sekla. To se může šetát. Nás! Hele, tak je to to nikdo. Teď je mluv, prosím tě. Tak jo, jak jsem říkala vždycky. Půlka mozku, něco a tak dále. No potom ledovci. Ale to má žádný mozek, ale je to jenom, nevím, tohle. Ledovec. Proč se tomu říká ledovec? Protože je v ledu. Správně. Ty po mně. Jo, lidi takhle nehápali. A vlastně. Ledovec. Tak, s Bohem. Adios.